Společnost Evector se zaměřuje na vývojové a inženýringové služby v leteckém, automobilním a spotřebním průmyslu. Letecká divize zajišťuje jednak vývoj a výrobu našich vlastních letadel, ale děláme i vývoj pro výrobce velkých dopravních letounů. Naše vlastní malá letadla již prodáváme ve více než 50 zemích světa. Divize inženýringových služeb spolupracuje v oblasti inženýringu především se společností Škoda Auto a Stihl. Další specializací v Evectoru je prototypová výroba pomocí různých technologií 3D tisku, vakuového lití a obrábění speciálních materiálů. V oblasti automotiv i spotřebního průmyslu zajišťuje Evector celý vývojový cyklus výrobku od designových návrhů přes konstrukční práce, výpočtové analýzy až po stavbu prototypu a dopravu do sériové výroby. Se společností Axiomtech jsme začali spolupracovat v roce 2010 v oblasti analýz a výpočtů, a to díky systému FEMAP. V současné době jsme největším uživatelem FEMAPu v České republice a v letecké divizi ho používáme pro speciální výpočtové analýzy. V roce 2016 jsme se rozhodli rozšířit naše podnikání i směrem k oblasti programování a projekcí robotizovaných linek a pracovišť. Na základě detailního testování jsme pořídili dvě licence proces Simulate, který je součástí digitální továrny Technomatics. Kromě dodávky software bylo velkým přínosem ze strany Axiomtech také předání správné metodiky, využívání, řešení a dodání potřebného know-how v oblasti robotiky. Další oblastí unikátní spolupráce s Axiomtech je také simulace a optimalizace obrábění leteckých dílů na pětiosích CNC centrech. Letos jsme zakoupili nové obráběcí centrum pro obrábění speciálních materiálů pro účely přípravy modelů a programování stroje jsme pořídili licence NXCATCAM. Součástí NXCATCAMu řešení bylo vlastně řešení na klíč, provedené zprovoznění a odladění postprocesorů a kompletní proškolení v této oblasti. Stejně jako náš hlavní zákazník, společnost Škoda Auto, i my využíváme pro výpočty software Star CCM Plus. Zde řešíme problematiku vnitřního a vnějšího proudění, včetně aerodynamiky, výpočty akustiky a přestupu tepla. Axiomtech zajišťuje širokou škálu softwarů v rámci různých oborů. Díky systému Siemens PLM, které jsou standardem v mnoha oblastech automobilového a leteckého průmyslu, tak i my zefektivňujeme spolupráci s řadou našich zákazníků a díky nim se držíme na špici mezi lídry v oblasti inženýringu.